Kdyby ráno kohout nezakokrhal, spali by tu všichni jako šípková růženka. I když děda Lebeda vysloužilý námořník o sobě tvrdí, že spí jako na vodě. Hej, plavčíci, vstávat! Raní ptáče dál doskáče. Já už dávno skáču. Ale co když se mi to dneska nepovede? A povedlo se! A děda Lebeda, ten jde na všecko s námořnickou rozvahou. Mně rychlé vstávání nedělá dobře. A hlavně musím ještě chvíli přemýšlet. Slyšíte, jak zhluboka hloubá? Jája s Pájou se těšili, že jim dneska soused Krkovička, sedlák, řezník a kupec v jedné osobě věnuje všechno plátno z rozbitého balónu. Vždyť to přece slíbil, když ho zachránili před utopením. Plátna bude dost. Balón byl veliký. Velký může být i náš stan. Radoval se Pája a Jája s ním souhlasil. Tady bude ložnice, tady bude kuchyň, tady špajska. Předsíň. Ach jo. Já vidím, že nám nedal všechno, jak slíbil. I když kluci využili každého centimetru plátna od Krkou na Krkovičky, stěží se dostanou vešli. I tak se těšili, jak v něm přenocují na ostrůvku v rybníku. Chystá se bouřka, plavčíci. Stanování odložte. Spláchlo by vás to i se stanem do vody. A tu se dědo žene pryč. Když děda Lebeda viděl, že si kluci nedají říct, sebral jim jejich obojživelnou fárokáru. Bez ní se na ostrůvek nedostanete. Zapomněl přitom na pramici přivázanou u stavidla na rybníku. Ale kluci si vzpomněli. To bylo strachu. Jsme tu jako pod peřinou. Něco mě studí. Lehni si jinam. Nebylo však kam. Chtěli se přepravit z ostrova. Ty jsi neuvázal pramici? Však ty taky ne. Vylezem na strom. Jo a praští do nás blesk. Musíme počkat, až bouřka přejde.
Dobře, že jsem kluky nikam nepustil. Doufám, že se schovali u krkovičků. Dobrý večer. Přišla jsem za Jájou a za Pájou. Sestříčkem je doma otrava. Herši saprloď, zaklel děda námořnícky. Burácení hromu ustalo, ale voda stoupala dál. Já měl radši zůstat doma. Teď mě se trosečníci se záchrannou výpravou minuli. Také Míla měla o své kamarády strach a tak se rozběhla k rybníku. Strašidla. Ztroskotaným mořeplavcům se nemohlo dostat vřelejšího přivítání. Marná byla všechna snaha záchranné výpravy. Kluci nikde a ostrůvek se stromem taky nikde. Všude dobře pod stanem, nejlíp doma u kamen. Herši saprloď, sakr. Tak takhle skončilo to slavné stanování. A naštěstí skončilo dobře.